Hitparáda Spin Fresh Hits. Jediná hitparáda československého rapu u nás. 15 nejúspěšnějších českých a slovenských tracků, které byly v uplynulém týdnu nejvíce hrané v éteru Rádia Spin. To je hitparáda Spin Fresh Hits a dnes v podvečer má opět premiéru nové vydání. Jak dlouho už nás tento žebříček informuje, jaká muzika je prostě top a kdo o tom vlastně rozhoduje? I na to se budeme ptát Jirky Vlacha, moderátora Rádia Spin, kterému přejeme krásné ráno. Hezký ráno. Hezké ráno. Jirko, tak co je za novinku číslo 1? Tak máme tam tentokrát dvě novinky od Buky alias Viktora Šína, který teda nedávno vydal svoji novou desku. Je to velká deska, vzbudila opravdu velký rozruch, takže máme tam hned dvě novinky a je to track Dostihy a sázky a Damage. No a máme tam tentokrát výjimečně i třetí novinku, protože máme za sebou první advent, takže do naší hitparády přibyl taky náš vánoční Radio Spin song, který nese název teda Šťastný a spinový, má ho na svědomí Dom a my ostatní moderátoři jsme mu tam pomáhali naspívat refrén a na vánoční večírku minulý rok, tak možná podle toho to taky i zní. Takže pro tenhle song taky spineři můžou hlasovat v našem žebříčku. No tak to se moc těšíme, že uslyšíme tedy i vaše hlasy po případě. To znamená, kdyby jsme se zeptali, co tě vlastně překvapuje na hitparádě, tak předpokládám právě Domovi. Jak jsme říkali, už se mu daří? Je to pravda. Dom je tam pořád se svým songem Holky z naší školky, který teda zmešapoval do beatu od Eminema a už druhý týden v řadě je vlastně na topu, je na prvním místě díky spinerským hlasům, což je velký úspěch za mě. Co Polý Garant? Překvapil tě taky něčím? Polý Garant je pravda, že jeho erupce, ty vypadly minulý týden a ty vypadly téměř po roce, takže vlastně je to song, který se držel asi nejdýl v našem žebříčku. Vy máte také rubriku Flashback, kdy se ohlížíte, jestli se nepletu, za nějakým songem, no spíše ho připomínáte, tak co bude tentokrát? My jsme se vrátili za Kellinem a jeho Playtimem. Tenhle song vlastně to je track z prvopočátku jeho kariéry a v tu dobu se setkal s docela velkým nepochopením, ale zpětně to docela lidi si dohledali, docenili a dneska, právě přímo dneska, po 8-9 letech od toho, co tenhle track vyšel, tak Kellin vyprodal O2 arénu během několika minut, kde má teda dneska show a zítra má tam hned druhou show. Co teď vlastně v České republice hýbe rapem? Tak hýbe rapem teď aktuálně určitě Buka alias právě Viktor Šín, protože nedávno vydal album Já, mé druhé já a Kristýna a vlastně z tohohle alba Viktor Šín se tam do toho svého alter ega vtěluje do takového mladšího, nespoutanějšího bráchy, který si dovoluje víc právě i v tom rapu a dokazuje to, že úspěch to má v žebříčku 18 nejposlouchanějších tracků na Spotify, tak má Viktor Šín celý album, všech 17 tracků, vloudila se mu tam jenom Eva Farná a Kellin a mít celý album v tom žebříčku nejposlouchanějších tracků, což to se aktuálně tady u nás může dovolit asi právě jenom Viktor Šín, nebo teď už i Buka teda. No jednoznačně obdivuhodný to kousek. Ty už si trochu nastínil, na co se můžeme těšit o vánočním čase na Rádiu Spin, ale co přece nového se u vás děje? Tak kromě naší Radio Spin koledy Šťastné a spinové, tak tam budeme mít taky spoustu remixů právě na vánoční tracky světových. Nečekejte teda asi úplně tichou noc, ale budou to právě rapové věci. Takže to je teď aktuálně novinka v éteru. No a taky dneska spouštíme vysílání v Berouně. Nově si nás tam posluchači můžou naladit na 97 FM, takže opět rozšiřujeme pole naší působnosti. Já se vrátím ještě k tomu vánočnímu songu. Kdy jste ho vlastně společně všichni zpívali? Minulý rok na vánoční večírku, takže to bude minulý rok touhle dobou. Je velmi autentické, večírku to většinou bývá, každopádně pro všechny milovníky rapu v Benešově tedy skvělá zpráva. Přiznám se, pamatuju si ještě Spin jako pražské rádio a jak se postupně tedy rozšiřuje po území České republiky, tak je to obdivuhodné též. Co nás čeká vlastně ještě o víkendu, protože máme na mysli pochopitelně hudební víkend. Tak v hudebním víkendu se budeme věnovat Refuovi, protože toho čeká velký koncert v O2 Univerzu začátkem příštího roku. Refue tak taky několik let moderoval ranní show u nás v éteru, takže se budeme věnovat jeho tvorbě a podíváme se, na co se můžeme těšit právě na tomhle jeho očekávaném koncertě. Říká Jirka Vlach, moderátor Rádia Spin. Děkujeme, že jsi k nám dorazil, Jirko. Já děkuju.